Koukej se na taťku. Máš tam auto. Maruš, ty jedeš moc rychle, já to nestíhám. Pozor na pejska, Maruš, jo? Ahojte to. Já řídím na kole. No, ty to umíš. Kam jdete? Na patnáctky s pejskem. Jo? No. No, úplně super. Počkej, počkej. Jako máš toho radost, že? No. Srovnej si ty řiditka. Tak, výborně. Co je? Opři. Musíš si to srovnat, řiditka. Hlavně. Makej. Co je to tady? Makej. Maruš, ale ty vůbec nekoukáš, kam jedeš. Tady. Tady. Kam jdeme? No, můžeš tam dozadu. Na autíčkem. No. No jeď. Ježiš. Ale ti to jde, člověče. Mamce ujedeš. Mamka nestíhá. Teda. No, mamka nestíhá. Ještě si trošku otoč. Tak, no, třeba. A jeď. Dívej! No super, no ty jsi šikovná.